Nacházíme se v Polské lidové republice na přelomu 70. a 80. let. Již od 70. let se hospodářská situace v Polsku vyvíjí velice negativním směrem a mnoho rodin začíná mít problémy s pokrytím nákladů na vedení domácnosti. Z toho důvodu se 70. léta nesou v duchu četných stávek dělníků. V roce 1978 se novým papežem stává krakovský arcibiskup Karol Wojtyla, jehož všichni známe pod jménem Jan Pavel II. Na počátku 80. let v gdaňských Loděnicích vznikne odborové hnutí Solidarita, které se silně vzepře komunismu. Ve sledu těchto událostí se nachází jeden mladý introvertní kněz, jehož upřímná kázání přivedou do kostela nejednoho ateistu, a který zatím ani netuší, jakou oběť přinese za svobodu polského národa. Vítejte u dalšího videa Temných spisů. V tomto videu se budu věnovat životnímu příběhu polského římskokatolického kněze Jerzyho Popieluszka, který byl zavražděn příslušníky polské státní bezpečnosti. Jeho případ je v Polsku dodnes velice živý a osoba kněze Popieluszka je dodnes vnímána jako symbol boje za svobodu a spravedlnost. Jde o velice smutný, ale zároveň zajímavý příběh statečného člověka. Odkazy na mé zdroje a další důležité informace naleznete jako vždy v popisku videa. Tak to tedy na úvod a pojďme začít úplně od začátku. Jerzy se narodil jako Alfons Popieluszko 14. září 1947 ve východopolské obci Okopy v dnešním podleském vojvodství. Jeho rodiče byli Vladislav a Mariana Popieluszkovi, kteří bohužel svého syna přežili. Měl další 4 sourozence a žil společně se svými rodiči a prarodiči na rodinném statku. Své jméno Alfons získal na popud své matky, která tak chtěla uctít památku svého zavražděného bratra. Její bratr byl v období druhé světové války příslušník polské zemské armády, která bojovala za nezávislost Polska, a byl zabit ve svých 21 letech vojákem Rudé armády. V rodině tedy byla od jeho dětství přítomna jistá antipatie ke komunistickému režimu. Již od dětství Alfons ministroval při mších a šlo o velice zbožného chlapce. První svaté přijímání a biřmování přijal ve svých 9 letech v roce 1956. V roce 1961 nastoupil na střední školu do Suchovole, kde se projevoval samotářsky a šlo o průměrného studenta, který neprojevoval o dané učivo veliký zájem. Jeho rodiče museli několikrát navštívit školu, jelikož tam projevoval své náboženské přesvědčení. Školu však v roce 1965 úspěšně dokončil. 24. června 1965 nastoupil na Vyšší metropolitní teologický seminář ve Varšavě. V listopadu 1965 se díky svému studiu dostal do hledáčku polské státní bezpečnosti, v polštině Služba bezpěčenstva. V tomto videu budu používat ustálený výraz státní bezpečnost, nikoliv bezpečnostní služba. 15. listopadu byl k jeho osobě založen operativní spis. Po roce studia ale musel nastoupit na základní vojenskou službu. Obecně platí, že na vojnu student odcházel buď po absolvování nebo po nedokončení vysoké školy. Komunisté však teologické semináře neuznávali jako plnohodnotnou vysokou školu a jejich studenti museli kvůli vojenské službě studia přerušit. V roce 1966 tedy nastoupil k 54. školnímu polnímu záchrannému praporu, což byla jednotka vyhrazená pro katolické seminaristy. Šlo o jednu z nebojových jednotek, do kterých byli umisťováni tzv. Nepřátelé státu. V československém prostředí jsme zase měli pomocné technické prapory alias černé barony. Na vojně zažil neskutečné trápení jak fyzického, tak psychického rázu. Z armády byl propuštěn v roce 1968, ale kvůli podlomenému zdraví nastoupil zpět do semináře až v roce 1970.
V semináři si změnil jméno z Alfonze na Jeržiho Alexandra a 28. května 1972 byl vysvěcen na kněze. V ten samý rok nastoupil k farnosti ve městě Zobky v Mazovském vojvodství. Zde pobyl 3 roky a věnoval se hlavně vedení kanceláře a vzdělávání mládeže. V roce 1975 se přesunul do Varšavy a byl zde přidělen ke kostelu Jezulátka, kde však vydržel pouhých 11 měsíců. Po tomto krátkém období musel být totiž hospitalizován. V nemocnici si našel kladný vztah ke zdravotnickému personálu, což částečně odstartuje jeho kariéru. Po částečném uzdravení byl přidělen ke kostelu svaté Anny ve Varšavě, kde prováděl běžnou pastorační činnost a navíc každý měsíc konal zvláštní bohoslužby pro zdravotnický personál. Podle výpovědí dalších kněží a věřících byl Popěluško od pohledu běžný mladý muž, nosil moderní oblečení, džíny a adidasky. Jeho bohoslužby byly natolik výjimečné, že na ně chodili davy lidí, kteří se kolikrát nevešli do kostela a poslouchali tak zvenčí. Díky tomu se v roce 1978 stal pastorem veškerých lékařských komunit v Polsku. 2. června 1979 navštívil komunistické Polsko nově zvolený papež Jan Pavel II., jehož návštěva dodala odvahu mnoha věřícím Polákům. Popěluško byl díky své pozici pastora pověřen úkolem zorganizovat a dohlížet na lékařskou péči o papeže během jeho návštěvy. V této době se z běžného řadového kněze začala stávat osobnost polského katolického prostředí. Státní bezpečnost ho nadále bedlivě sledovala a i přes jeho výraznou činnost proti němu nezasahovala. V polském, silně katolickém prostředí bylo pro státní orgány totiž složitější zasahovat do církevních záležitostí. 20. května 1980 byl opět přemístěn, a to ke kostelu svatého Stanislava Kostky ve Varšavě. Zde pokračoval ve svých bohoslužbách pro zdravotníky a sloužil zde i mši za vězně. Mimo to se taktéž začal věnovat opravě místní kaple. Během srpna 1980 nastala v jeho životním příběhu veliká událost. Během bouřlivých událostí v Gdaňsku se setkal se zástupci pobřežních svobodných odborů a dalších stávkových výborů. Seznámil se i s opozičním aktivistou Piotrem Mališevským a budoucím prezidentem Lechem Walesou. V této době v Gdaňsku probíhaly četné stávky a protesty za práva pracujících. V roce 1980 se totiž ekonomická situace v Polsku značně zhoršila a platy dělníků již nestačily na pokrytí jejich životních nákladů. Mnoho z lidí, které zde poznal, stálo za vytvořením nezávislého odborového svazu Solidarita, který byl založen o měsíc později. Komunistické vedení se obávalo sílící demokratické opozice v zemi, kterou reprezentovala nově vzniklá Solidarita. 13. prosince 1981 vyhlásila vláda přímo válečný stav a moci v zemi se ujala tzv. Vojenská rada národní záchrany. Šlo o protiústavní skupinu 23 důstojníků polské lidové armády, která nyní nekompromisně řídila celé dění v zemi. Významnou postavou této skupiny byl generál a budoucí prezident Wojciech Jaruzelski. Ale zpět k Popěluškovi. Ten se v této složité době snažil pomáhat lidem, jak jen to šlo. Dával lidem dary, které získával ze zahraničí a nejvíce zasaženým poskytoval přístřeší a lékařskou pomoc. 28. října 1982 sloužil ve svém varšavském kostele první takzvanou mši za vlast. Ve svém kázání se postavil na stranu pronásledovaných dělníků a nespravedlivě odsouzených aktivistů. Inspirací pro tuto mši mu mělo být učení papeže Jana Pavla II. Účast na těchto mších explodovala do obřích rozměrů a na bohoslužby chodili i ateisté. Díky těmto bohoslužbám se Popěluško stal rychle trnem v oku komunistických orgánů.
Tyto bohoslužby vedl i v letech 1983 a 1984 s tím, že jeho poslední bohoslužba za vlast proběhla 30. září 1984. Nicméně se vrátíme do roku 1982. Tehdy Státní bezpečnost zavedla nový operativní svazek s názvem Popěl. V rámci stejnojmenné akce nasadila Státní bezpečnost na Popěluška své 4 spolupracovníky. Šlo o lidi, kteří s Popěluškem udržovali stálý kontakt a jedním z nich byl dokonce kněz. Po roce aktivního sledování a vytěžování spolupracovníků byl 2. prosince 1983 předvolán k výslechu na Státní bezpečnost. O 10 dní později byl předvolán do Mostovského paláce na hlavní velitelství občanské milice. Zde mu zástupkyně prokurátora Anna Jakovská sdělila obvinění podle paragrafu 194 trestního zákoníku, který zněl takto. Kdo při vykonávání rituálů nebo jiných náboženských úkonů zneužije svobody svědomí a náboženského vyznání k poškození zájmu Polské lidové republiky, bude potrestán odnětím svobody na 1 rok až 10 let. Na tomto výslechu strávil několik hodin a bylo mu vysvětleno, že svými kázáními podrývá stát. Ihned poté ho příslušníci Státní bezpečnosti odvezli do jeho bytu v Chlodné ulici. Podle záznamu z Popěluškova deníku jel domů úplně klidný, protože doma nic protistátního neměl. Před vchodem do domu už čekali novináři státní televize, kteří už čekali na jejich příjezd. Po vstupu do bytu začali příslušníci hledat kompromitující materiál. Jeden z nich hned po příchodu bezmyšlenkovitě odhalil skrýš, ve které bylo mnoho kompromitujících předmětů. 15 000 výtisků nelegálních tiskovin, 36 nábojů do samopalu, dynamit s roznětkou, 4 slzné granáty a mnoho dalších předmětů. Popěluško se tomu prý začal smát a řekl jim, že to přehnali. Do protokolu nechal uvést skutečnost, že jeden příslušník šel automaticky otevřít danou skrýš. Popěluško měl být za své bohoslužby a shromažďování nelegálních tiskovin a střeliva souzen. Úřady však nakonec od svých dalších kroků upustili, jelikož šlo o natolik průhlednou inscenaci, že by následný soud stát ještě více poškodil. Tím jsme zakončili rok 1983, ale i v roce 1984 byl neustále předvoláván jak na Státní bezpečnost, tak na občanskou milici. Předvolávání ustalo až 21. července 1984, kdy byla vyhlášena amnestie a jeho případ byl odložen. Další útoky začaly v září 1984, kdy sovětský státní deník Izvestia popsal zátah v Popěluškově bytě takto. Proměnil svůj byt ve skladiště ilegální literatury a úzce spolupracuje s divokými kontrarevolucionáři. Člověk má dojem, že skazatelny nečte kázání, ale letáky psané bujakem. Vyzařuje z nich nenávist k socialismu. V polském tisku se o jeho mších za vlast mluvilo jako o seancích nenávisti. To je velice zvláštní formulace, jelikož se ve svých kázáních právě snažil mírnit emoce rozzuřených pracujících. 13. září 1984 došlo k setkání generála Vojciecha Jaruzelského s dalšími vysoce postavenými úředníky, kde měla zaznít věta o umlčení Popěluška. Začaly mu chodit anonymní výhružné dopisy, ve kterých se například uvádělo: Staneš se národním hrdinou číslo 2, po Přemykovi. Přemyk byl student zabitý občanskou milicí. Taktéž se o něj začal zajímat tehdejší úřad pro náboženské záležitosti a z toho důvodu mu tehdejší polský primas Josef Glemp doporučil, aby odjel studovat do Říma. Popěluško této nabídky nevyužil a zůstal v Polsku, což se mu nakonec stalo osudným. Nyní se dostáváme k tragické události, která skončí knězovou smrtí. Popěluško často cestoval po celém Polsku a využíval k tomu Volkswagen Golf první generace, který řídil jeho řidič a bývalý výsadkář Valdemar Chrostovský. 13. října 1984 byl na cestě z Gdaňsku do Varšavy a tehdy jim neznámí pachatelé do čelního okna hodili kameny, aby je přiměli zastavit.
Zkušený řidič ale situaci vyhodnotil správně a z místa rychle ujel. Později se ukázalo, že šlo o 3 příslušníky státní bezpečnosti, kteří měli ve svém autě nachystány pytle a lopaty. Nešlo však o běžné příslušníky, ale o členy tajné operační skupiny Ministerstva vnitra. Konkrétně šlo o poručíka Leška Penkalu, poručíka Valdemara Chmělevského a kapitána Gřegoře Piotrovského. Hned na začátku této kapitoly chci podotknout, že svědectví, které zde uslyšíte, pochází od řidiče Valdemara Chrostovského, který následující zásah přežil. 19. října 1984 odjel Popěluško se svým řidičem na farnost do Bydhoště. Šlo o jednodenní návštěvu a večer se vraceli zpět do Varšavy. Nevěděli však, že je celou dobu sleduje dříve zmíněná trojice. Přibližně ve 22 hodin jeli po silnici DK80 směrem na Toruň a v lese u města Gorsk je zastavil uniformovaný příslušník občanské milice. Společně s policistou tam byli 2 údajní policisté v civilním oblečení. Uniformovaný policista řidiče vyzval, aby vypnul motor a šel s ním do policejního auta provést dechovou kontrolu. S Popěluškem mezitím čekali 2 neuniformovaní policisté. Jakmile si řidič sedl na sedadlo spolujezdce, tak mu policista nasadil pouta, do úst vložil roubík a přiložil mu nůž na krk. Chrostovský slyšel Popěluškův hlas naposledy, když vykřikl: "Pánové, co to děláte?" Poté už jen cítil, jak něco těžkého hodili do kufru auta, který rázně zabouchli. Všichni 3 poté nasedli do auta a začali z místa rychle ujíždět. Asi po 10 minutách jízdy po temné silnici uviděl Chrostovský světla nedaleké vesnice. Využil této situace a během vysoké rychlosti otevřel dveře a vyskočil z auta. Díky svým zkušenostem z výsadkového vojska věděl, jak má správně dopadnout. Při dopadu se rozbil spojovací řetěz pout a začal utíkat do nedaleké vesnice. Pro únosce nebyl evidentně tak důležitý a pokračovali dále v jízdě. Z vesnické školy zatelefonoval toruňskému knězi a zavolal si sanitku. Společně s toruňským knězem odjel do nemocnice, kde mu poskytli první pomoc a následně šli společně na pobočku Ministerstva vnitra v Toruni. Tam Chrostovský nahlásil únos a následně byl kvůli doléčení převezen do nemocnice Ministerstva vnitra. Po Popěluškovi se slehla zem a několik dní byl nezvěstný. Zpráva o únosu kněze se díky toruňskému knězi okamžitě dostala do západních médií, které o případu informovali veřejnost. 20. října o únosu informovala v televizních zprávách i polská státní televize. V následujících dnech se v polských i zahraničních médiích objevuje více detailů o únosu. Lidé z celého Polska se začali scházet v kostelích a modlili se za bezpečný návrat kněze Popěluška. Většina lidí totiž věřila, že šlo o akci státních orgánů, kterou chtěli pouze vydírat a zastrašit polské představitele katolické církve. – 24. října byla úřady uvolněna informace o tom, že zadrželi podezřelé z únosu a taktéž uvedli, že šlo o 3 pracovníky státní bezpečnosti. V zemích východního bloku šlo o první případ zadržení takovýchto osob a na první pohled se zdá, že samotné ministerstvo vnitra o akci nevědělo. Dodnes není jasné, odkud rozkaz odstranit Popěluška přišel. Dle původní výpovědi kapitána Gřegoře Piotrovského dostal rozkaz od neznámého příslušníka sovětské KGB s krycím jménem Andrej. Poté svoji výpověď záhadně změnil a v nových výpovědích už žádný příslušník KGB nefiguroval. Podle mnoha dalších indicí se ale lze domnívat, že šlo o příkaz z Moskvy. Každý Polák totiž musel tušit, co vražda katolického kněze v Polsku spustí za reakci. Podle oficiální verze 30. října 1984 v 17 hodin vylovili rybáři z řeky Visly u města Vloclavek mužské tělo, tedy 11 dní po únosu. Tělo bylo svázáno a na nohou mělo přivázaný pytel naplněný kameny. Rybáři zavolali milici a tělo bylo ještě v noci převezeno na lékařskou univerzitu v Bělostoku.
Tam byl Popěluško 2. listopadu identifikován svojí rodinou. Podle pitevní zprávy vykazovalo jeho tělo známky několika denního trápení, což je velice důležitá informace pro další vývoj těchto událostí. V listopadu téhož roku byl zadržen plukovník Adam Pětruška, který měl údajně celou akci řídit a při vyšetřování krýt podezřelé. Z napomáhání při únosu byl prošetřován i samotný Valdemar Chrostovský, ale nebyla mu prokázána žádná vina. 27. prosince 1984 zahájil Zemský soud v Toruni soudní proces, kde stanuli všichni 4 obvinění. Soudu předsedal soudce Artur Kujava. Za strůjce únosu byl označen plukovník Adam Pětruška a vina byla prokázána všem 3 příslušníkům státní bezpečnosti. Žalobce požadoval pro plukovníka trest smrti a pro další obviněné nejvyšší tresty odnětí svobody. Celý proces byl postaven na předpokladu, že únos byl samostatnou akcí odpadlíků státní bezpečnosti, o které ministerstvo vnitra ani nevědělo. Obviněným nebyl během soudu prokázán motiv, což je pochopitelné. Neexistuje žádný rozumný a uvěřitelný důvod, proč by měli jen tak unést a zavraždit kněze. Československá státní bezpečnost se v době soudního procesu začala taktéž o případ zajímat a založila svazek s názvem Popel. Obsah tohoto svazku se věnuje hlavně průběhu vyšetřování a reakcím západních médií na soudní proces. Obžalovaní byli nakonec 7. února 1985 odsouzeni takto. Adam Pětruška 25 let odnětí svobody. Grzegorz Piotrowski 25 let odnětí svobody. Lešek Penkala 15 let odnětí svobody a Valdemar Chmělevský 14 let odnětí svobody. Během roku 1986 jim byla díky zásahu ministra vnitra Česlava Kiščaka podstatně snížena výše trestů. 2 odsouzení opustili věznici v průběhu 90. let a jeden z nich v roce 2001. Plnou výši původního trestu si neodseděl ani jeden. V další kapitole se budeme věnovat velkolepému pohřbu, záhadnému porevolučnímu vyšetřování únosu a dalším tajemným úmrtím okolo tohoto případu. Pohřeb Jiřího Popěluška se konal v sobotu 3. listopadu 1984 ve varšavském kostele svatého Stanislava Kostky a byl obrovskou událostí. Pohřbu se účastnilo přibližně 600 000 až 1 milion lidí. Sešli se zde Varšavané i lidé z jiných oblastí, lékaři, dělníci, taxikáři, prostě od každého povolání někdo. Příslušníci občanské milice a státní bezpečnosti se snažili zablokovat příjezdové cesty do Varšavy, aby se lidé nemohli obřadu zúčastnit. Pohřbu se také zúčastnili představitelé odborového svazu Solidarita. Polský primas Glemp, který se zúčastnil zádušní mše, pronesl tato slova. Odpouštíme všem viníkům, kteří z přesvědčení nebo na příkaz ublížili svým bližním. Odpouštíme vrahům Jiřího Popěluška. Nikoho nenávidíme. Možná bylo zapotřebí oběti života, k odhalení skrytých mechanismů zla, k uvolnění silnějších tužeb po dobru, upřímnosti a důvěře. Pohřeb trval celý den a stala se z něj poklidná protikomunistická demonstrace. Rok po jeho smrti byly díky přímluvě papeže Jana Pavla II. Vydány zápisky z jeho deníku, díky kterým o tomto knězi víme o dost více informací. Po převratu hned v roce 1990 se o tento případ začal zajímat státní zástupce Andřej Vitkovský. Ten zjistil, že operativní svazek k Popěluškově osobě byl pravděpodobně skartován ještě před rokem 1990 a zachoval se pouze nic neříkající seznam spisového materiálu. Tento seznam je v současné době v držení Polského institutu paměti národa. Vitkovský zjistil, že únosu se nezúčastnili pouze odsouzení příslušníci státní bezpečnosti, ale i 6 příslušníků vojenské kontrarozvědky VSV z Bydhoště. Vitkovský si za pomocí policie zajistil interní spisy bývalé kontrarozvědky, ve kterých nalezl údaje z 19. října 1984.
Nalezl v nich řádek se jménem Popěluško, u kterého byly napsány jména 6 příslušníků. Šlo o 5 mužů a 1 ženu. Státní zástupce si tyto osoby nechal několikrát předvolat a během výslechů se o případu rozhovořili. Jejich úkol byl prý sledovat Popěluškovu návštěvu v Bydhošti a poté se měli přesunout za město Toruň. Tam počkali na příjezd příslušníků státní bezpečnosti, kteří jim předali Popěluška. Role odsouzených byla tedy velice malá. Příslušníci kontrarozvědky odvezli kněze do vojenských bunkrů nedaleko Varšavy, kde ho předali rusky mluvícím osobám. Lze se důvodně domnívat, že šlo o příslušníky sovětské KGB. Jejich úloha tím však neskončila a měli zajišťovat jídlo a jiné zabezpečení pro tyto Rusy. Podle jejich výpovědí zesnul Popěluško až 25. října, nikoliv 19. října. To by taktéž odpovídalo pitevní zprávě z Lékařské univerzity v Bělostoku. Podle jejich slov nařídil generál Kiščak důkladnou dezinfekci jednoho z bunkrů, což bylo velice neobvyklé a navíc to nebylo v jeho oficiální kompetenci. Šlo o stejného generála, který zajistil odsouzeným příslušníkům co nejnižší tresty. Toto svědectví se shodovalo s informacemi uvedenými ve spisech kontrarozvědky. 3 bývalí příslušníci kontrarozvědky slíbili, že budou v případu vypovídat. Zajímavé je, že se dožadovali zvláštní ochrany jich samotných a jejich rodin. Zřejmě znali informace, které by vyšetřovatelé dovedli ke skutečným objednavatelům vraždy. Jakmile Vitkovský zmíněné skutečnosti uvedl v žádosti pro Ministerstvo spravedlnosti, tak byl okamžitě odvolán a nebylo mu umožněno na případu nadále pracovat. Jde o velice zvláštní reakci, zvláště od orgánu, který má na starosti spravedlnost ve státě. Toto vyšetřování skončilo v roce 1991. Vitkovský později zanechal práce státního zástupce a odešel na nově vzniklý Institut paměti národa, který mapuje komunistické zločiny. Jako bývalý státní zástupce nastoupil na vyšetřovací oddělení tohoto úřadu. Zde se opět pokusil případ otevřít a podařilo se mu nalézt dalšího svědka. Šlo o jistého rybáře Jana, který tvrdil, že večer 25. října 1984 viděl společně se 2 kamarády podezřelé muže, kteří hodili do řeky Visly předmět podobný tělu. Verze s 25. říjnem nebyla nikde uveřejněna a právě proto se Vitkovský domníval, že svědectví rybáře je pravdivé. Během let 2002 až 2004 vypracoval obžalobu, kterou mu jeho vedoucí neschválil. V obžalobě se totiž objevily jména několika čelných představitelů Polské lidové republiky, kteří o chystaném únosu měli údajně vědět. V roce 2008 se o případ začal zajímat investigativní novinář Leszek Šimovský, který nezávisle potvrdil Vitkovského teze o bunkru. Ale ani toto potvrzení nehnulo s Ministerstvem spravedlnosti, které znovu otevření případu stále odmítá. Kolem případu se na přelomu tisíciletí začaly objevovat zvláštní úmrtí, které spojuje stejný modus operandi. V roce 1992 zesnul v bělostocké nemocnici knězův 18letý bratranec Tomáš Popěluško. Příčina úmrtí – otrava metylalkoholem. Vzdálenější příbuzná Danuta Popěluško zemřela 1. února 2000 taktéž v bělostocké nemocnici na otravu metylalkoholem. K otravě mělo dojít v průběhu hospitalizace. Poslední obětí byl rybář, který Institutu paměti národa poskytl své svědectví. Během prosince 2004 zemřel v nemocnici ve Vloclavku. Příčina úmrtí byla opět otrava metylalkoholem. Podle lékařské zprávy došlo opět k otravě v průběhu hospitalizace. I přes naléhání rodiny nebyla ani v jednom případě provedena pitva. 13. října 2009 Popěluškovi posmrtně udělil prezident Lech Kačinský nejvyšší polské vyznamenání Řád Bílého orla. 19. prosince 2009 papež Benedikt XVI. Oficiálně prohlásil Jeržiho Popěluška za mučedníka a jeho beatifikace se konala 6. června 2010 ve Varšavě. Pomníky připomínající Popěluškovu oběť se vyskytují po celém Polsku a jeho osoba je dodnes symbol boje za svobodu polského národa. A jsme na konci tohoto příběhu.
Během psaní tohoto příběhu mě vrtala hlavou jedna myšlenka. Proč každé nové bádání a vyšetřování skončí vždy stejně? Pokaždé přijde povel z vyšších míst, aby bylo vyšetřování zastaveno. Kdo může mít stále zájem na tom, aby byl případ stále obestřen tajemstvím? Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a co si o tomto případu myslíte vy. Pokud máte zájem sledovat má videa bez reklam, bez cenzury a chcete mít přístup k veškerému bonusovému obsahu, tak mě odebírejte na platformě Hero Hero. Odkaz naleznete v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Pomůžete tak rozšířit naší komunitu o další skvělé diváky. Taktéž se můžete stát členem tohoto kanálu a získat tak různé divácké výhody. V neposlední řadě děkuji všem členům tohoto kanálu, kteří mi svojí podporou velice pomáhají.